Poslední dva zápasy letošní druholigové sezóny hráli basketbalisté SBK Valašské Meziříčí na domácí palubovce. V tomto sobotním utkání byl jejich soupeřem Šumperk. SBK hraje ve žlutých dresech, prohrál úvodní čtvrtinu 17-23, ale do poločasu otočil skóre a na začátku této poslední čtvrté části zápasu vedl o 4 body 60-56. Náskok Valašského Meziříčí pojistil Štencl, jeden z mladíků, kteří dostali v utkání příležitost. Po koši ze hry proměnil i šestku. Hosté se snažili zvrátit pro ně nepříznivý vývoj zápasu. Dávali si pozor hlavně na dvojici nejlepších meziříčských střelců Pekárka a Močigembu. Uhlídat se jim je ale moc nepodařilo. Močigemba se dokázal prosadit a Pekárkovi průniky často končily fauly Šumperka a následujícími trestnými hody. Závěr zápasu byl dramatický. Nejprve hosté nedali šestku, naopak Pekárek svou šanci proměnil. Pak z trestného hodu zvýšil na 79-72. Hosté se ještě snažili vrátit do utkání, ale jejich poslední kožen upravil skóre na konečných 79-74. Pro Valašské Meziříčí. Tomu se dařilo také v nedělním střetnutí se silnou Univerzitou Palackého Olomouc. Díky dobrému začátku i SBK porazil 68-61. V tabulce druhé ligy skončil na 9. místě a o další sezóně se teprve bude jednat.